Dobrý den z Washingtonu. Je to tady. Největší podvod v historii Evropské unie prasknul. Pár dní po inauguraci Donalda Trumpa, úplnou náhodou. A úplnou náhodou, když všechna média řeší, jestli mám nebo nemám bakalářku, nevím, jestli ještě řeší, jestli mám i řidičák nebo maturitu. Možná bych měl se zeptat paní Danuše na nějaký ten doktorát, aby byl klid. Nějaká rychlovka by tam možná se našla. Česká média by měla okamžitě začít řešit to, co vidí celý svět a co řeší celý svět. Franz Timmermans používal 2,6 miliardy ročně skrze neziskovky, které lobovaly v evropských strukturách za to, aby prošel Green Deal. Byl to absolutní podvod, tak jak to o tom varuji od začátku, tak jak o tom celou dobu mluvím, tak je to potvrzeno, je to venku. Já doufám, že česká média si všimnou, že se svět mění a že teďko my už tady ve Washingtonu víme, že je s těmito zelenými idioty konec a že opravdu bude potřeba vypovědět této Evropské komisi jakoukoliv poslušnost a bude potřeba vzít otěže jednotlivých států do vlastních rukou a přestat akceptovat tyto skorumpované praktiky France Timmermanse a Ursuly von der Leyen. Jsou to podvodníci, zloději a zločinci. Zrušme jakékoliv neziskovky v České republice a v Evropě, které mají jakýkoliv politický kontext a okamžitě z nich vymáhejme zpět, co se týče zelené politiky, 2,6 miliardy ročně, za to, že nám natlačili něco, co likviduje naší civilizaci, co pomáhá Číňanům a všichni od Washingtonu přes Peking, Moskvu, Tokio se chytají za hlavu, co jsme to za idioty v Evropě. Proč dobrovolně ničíme něco, co nás všechny živilo a co nám všichni záviděli. Nejsou to náhody a kdo dál tohle to bude obhajovat, ať už v české televizi, ať už z pozice novináře, ať už z pozice politika, tak pro něj budoucnost není. Ten člověk bude odsuzován historií velmi brzy a už teď víme oficiálně, že to je celé podvod. Že Green Deal je podvod, Donald Trump tady před mými zraky odstoupil od pařížských úmluv a je potřeba, aby jsme to okamžitě udělali taky, protože jsme jako Evropa jediní za úplné blbce, když na tom velkém kulatém globu jsme jediní, kdo chtějí ochlazovat planetu tím, že si vypneme vlastní továrny, protože nás někdo prokazatelně k tomu uplatil. To, proč to někdo dělal, to si myslím, že je něco, za co se ještě nedávno věšelo, nebo za to byla kulka. Prostě ti lidi zradili vlastní civilizaci v zájmu někoho jiného a je potřeba k němu takto přistupovat.